Jmenuji se Miloš Železný a jsem součástí laboratoře počítačového vidění. Jsme součástí výzkumného centra NTIS, konkrétně výzkumného programu VP1. Zabýváme se různými technologiemi zpracování obrazu, které lze nazvat asistivní, protože někčím někomu pomáháme. Pomáháme například lékařům s analýzou obrazových záznamů jater. Pomáháme neslyšícím, snažíme se vyvinout avatara, který bude umět znakovou řeč. Umíme rozpoznávat houby nebo nebezpečné druhy hadů a naše aplikace najdete i v průmyslu. V zásadě se dá říct, že kdekoliv je třeba využívat obrazové záznamy, analyzovat nebo zpracovávat obrázky z kamer, a to pokud možno automaticky, tak tam je místo pro náš tým. Já se tady konkrétně zabývám aplikací neuronových sítí na obrazová data. Například jsem využíval konvoluční neuronové sítě na využívání nebo na rozpoznávání jedovatých druhů hadů, hub a podobně. Já bych řekl, že jsme výjimeční v tom, že ty asistivní technologie jsou skutečně využívány a že ty projekty mají reálného základu. To znamená, ať už jsme se bavili o těch hadech, tak tam je nějaká samozřejmě spolupráce s World Health Organization, skutečně s doktory bez hranic a podobně. Takže ty naše projekty a výstupy, výsledky jsou podle mě unikátní tím, že jsou využívány buď v medicíně nebo v zdravotnictví a podobně. Moje hlavní motivace je, že můžu pracovat na vlastních projektech, popřípadě pracovat na projektech, které dávají smysl, které jsou ve veřejném zájmu a vlastně obecně někde v průmyslu by se nebylo možné na nich podílet. Takovéto projekty jsou především nekomerčního charakteru, ale i přesto můžou pomoci v běžném životě běžným občanům, popřípadě pomoci od ušknutí hadů a podobně.